four, three, two, one, fire! Začínáme, začínáme, hodně efekty, jenom takhle maličko pro vás a zase rozjede mízu pro vás. Ještě trochu, takže to nejbo zobozorování zám. Jedem na to. Lavice Avengers. Jedem. Takže je to tady, dáme paní lavenží cestující. Nejdříve pro vás pojedeme zažívací kolo, které bude trvat 20 vteřin. Po těch 20 vteřinách to zase opět rozjede. Rychlo se nám bude zvyšovat. Jde na to, Yeah.
Jenom teď zastavíme na hoze, malinko se porozlídeme, odpočineme, nebudeme končit, určitě o vás projedeme znova, nic za další. Atrakce LAVICE AVENGERS, opět se pojede pro vás a prodloužený záda. Tak pokoucháme se výhledem. Ta udvojpa. Kutné Hoře, Sedlecká, Pouť, 23.